Takže zdravím všichni, já jsem Ogi, vítám vás u další videa a tentokrát tu máme novou sérii sneak peeků na další aktualizaci v Clash of Clans. Tak, máme tady teda první sneak peek, který přináší opravdu hodně zajímavých věcí. Například první z nich je Inferno Tower level 4, která moc teda nezměnila vzhled. Jsou tady různý menší doplňky, řetisky a takovýhle. To ještě uvidíte u jedné budovy. Myslím si, že se na tomhle vůbec nic neskazilo, protože to vypadá vzhledově pěkně. Je to takový furt jakože podobný. A hlavně tam jsou opravdu hodně velký změny, co jsem viděl v damage. Potom tu je Mortar level 9, který už je opravdu taky hodně silný. Taky u tohohle, kromě řetisku bych řekl, že skoro bez změny, ale opravdu zase paráda a potom tu jsou teda trošku poupravený, takový ty, já vůbec nevím, jak to popsat, prostě to, na čem jsou hrdinové, tak to je teďka upravenější, zaostřenější a celkově vzhledově hezčí. Potom jsou tu opravdu skvělý novinky ohledně spelu, protože oni už byli jednou zkrácený a teďka je zkrátili po druhý. A elixír spely se nyní dělají všechny 20 minut a dark elixír spely 10 minut, což je úplně super. A poslední novinka nebo věc z tohohle sneak peeku je to, že u buildra, u té jeho hlavy, teďka přibyla zase jako ikonka někýho i jako informations nebo takhle. A tam, když to rozkliknete, tak se vám tam zobrazí taková menší soupiska toho, co se upgradeuje, jak dlouho se to bude ještě upgradeovat a myslím si, že je to teda určitě zase hodně dobrá věc, co se týče přehlednosti v téhle hře, protože opravdu teď je to teda určitě mnohem lepší. No a tohle by bylo teda z tohohle krátkého sneak peeku všechno, pokud se vám tenhle sneak peek líbil, tak můžete dát like, případně zanechat odběr pro další sneak peeky, které přijdou velmi brzo. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus.